Vítejte u recenze na Samsung Galaxy S21. Díky společnosti Mobil Pohotovost, že nám telefon půjčila k testování. Příchod nových Samsungů každoročně vyvolá vlnu bouře a ani letos tomu nebylo jinak. Na dnešním trhu se konkrétně dostavily tři typy těchto zařízení. Já mám nejkompaktnější S21, dále je vyšší řada, která má větší displej a větší baterii a také zasklení na zadní straně, to je S21+, anebo nejvyspělejší, nejmodernější varianta je S21 Ultra. Jak jsem ale říkal, dneska se budu věnovat S21, která představuje vysoce kompaktní telefon, nebo alespoň na dnešní dobu. Každopádně ten telefon má určité kompromisy, díky kterým ta cena mohla se snížit na 22 500 korun. V prvé řadě nám chybí nabíječka a sluchátka v základním balení. Zařízení také nepodporuje paměťovou kartu. Obrazovka si trošku pohoršila z hlediska rozlišení. A záda nejsou skleněná, jak bychom mohli u tohoto telefonu očekávat, nýbrž plastová. Na internetu se dočtete o nějakým plastik nebo polykarbonátu, ale nenechte se mýlit telemarketingem, jedná se o klasický plast. Já jsem byl vůči tomu plastovému povrchu trošku skeptický, předtím ještě než jsem telefon dostal do rukou, nicméně nepotvrdilo se mě to, ba naopak, ten plast je velice dobrý. Za prvé je příjemný na omak a za druhé určitě více vydrží než sklo. Pokud vám telefon spadne nebo do něho něco ťukne a bude skleněný, dá se docela i předpokládat, že to sklo se nenávratně poškodí a vy budete muset běžet do servisu a za pořádný prachy si telefon nechat opravit. Konstrukce telefonu má zvýšenou odolnost vůči vodě a prachu, IP68, což jedině dobře. Na druhou stranu je pravda, že nemá například 3,5 mm audio jack, takže pokud máte klasická sluchátka, hold vám nic jiného nezbyde, než si pořídíte redukci, protože tady máme USB-C. Telefon má stereo reprodukci, která hraje velice hezky a výrazným designovým prvkem je zadní modul fotoaparátu, která je zapuštěna do takového semaforovitého modulu a ten vlastně plynule navazuje na obvodovou konstrukci, na ten obvodový kovový rámeček. Za mě je to velice hezký designový prvek a chválím inženýry ze Samsungu, že vymysleli zase něco novýho. Obecně se má za to, že chytré telefony, že jsou všechny stejné, už vlastně není co zlepšovat, alespoň se týče designu, ale jak vidíme v případě S21, absolutně tomu tak není, takže za mě palec nahoru. Jako velice pěkný se ukázal Dynamic AMOLED display, v tomto případě 6,2 palců veliký. Je pravda, že rozlišení se nám snížilo na 2400x1080 pixelů, což je oproti loňsku výrazně horší parametr, ale ruku na srdce, opravdu jen pár lidí pozná prostě, že to rozlišení je nižší. Obecně vzato ten displej je skutečně nádherný, líbí se mi ty barvy a ta jemnost, prostě opravdu krása, nádhera. Ten displej podporuje až 120 Hz, to znamená velice rychlou frekvenci a díky tomu, když například scrollujete během čtení textu nebo hrajete třeba hry, tak ten obraz je plynulý, vůbec se neseká. Displej má zároveň také pokročilou ultrazvukovou čtečku otisku prstů, je to konkrétně nová druhá generace a to má za následek to, že ta čtečka velice rychle reaguje a z 10 pokusů si myslím, že 9,5krát se ten systém odemkne po přiložení prstů. Skvělé také je, že ta čtečka reaguje na umyté ruce, čili na mokré prsty, což v době covidu oceníme. Displeji jinak nechybí technologie HDR10+, a také funkce Always On, která vám zobrazuje notifikace. Tady jsem během testování zjistil, že zaplá funkce Always On výrazným způsobem snižuje výdrž baterie o nějakých 20 až 30%, takže si dobře rozmyslete, jestli budete používat nebo ne. Je pravda, že baterie nebývá u nových Samsungů úplně nejlepší. Ani tady ta výdrž není úplně excelentní. Počítat každopádně můžete se zhruba jedním dnem a kousek dalšího. Kapacita baterie má 4000 mAh a nabití z 0 na 100 trvá zhruba hodinu a 20 minut.
Perfektní je, že ten telefon podporuje nabíjení i například chytrých hodinek, sluchátek nebo i také jiného telefonu. Podmínkou samozřejmě je, aby toto externí zařízení tuto technologii podporovalo. Co se týče výkonu, máme zde zcela nový Exynos 2100 a 8 GB operačních pamětí. Ten výkon je brutální, díval jsem se na Antutu žebříček a S21 v současné době patří k top 500 nejvýkonnějších smartphonů na našem trhu. To znamená, zahrajete si bez problému na maximální detaily PUBG, Call of Duty a další akční pecky. Tady vás omezovat nic a nikde nebude. O tom, že telefon je dobře optimalizovaný, svědčí skutečnost, že se telefon ani po delší době hraní v žádném případě nezahřívá. Co vás bude nepochybně zajímat, jsou samozřejmě fotoaparáty. Tady bohužel nenastala absolutně žádná mezigenerační změna, takže teďka si ukážeme nějaké fotky a videa a já vám k tomu řeknu něco bližšího. Samsung Galaxy S21 vlastní trojici fotoaparátů, a to konkrétně hlavní snímač, který má 12 megapixelů a světelnost 1.8. Dále je to objektiv o výkonu 64 megapixelů se světelností 2.0 a širokouhláč, který má 12 megapixelů a světelnost 2.2. Tato trojička se postará o 1.1 optický zoom, trojnásobný hybridní zoom a 30násobný digitální zoom. Jinak pro selfie výtvory je přichystán 10 megapixelový objektiv se světelností 2.2. Ty fotky jsou každopádně špičkové, líbí se mně ten dynamický rozsah, sytost barev a celkově ostrost. Zkrátka dobře, úroveň jedna z nejvyšších, jakou můžete alespoň za tyto peníze v dnešní době dostat. Velkou výhodou určitě je softwarové vylepšení, kterého se tato trojice dočkala. Jako první uvedu například single take režim. Po jeho zapnutí v průběhu používání ten foťák vybírá zajímavé okamžiky a navrhuje jejich úpravu. Za zmínku určitě stojí také pohled režiséra a ten představuje mod, který aktivuje všechny 4 senzory, včetně selfie, a je vlastně jenom na vás, jaký záběr nakonec do svého videa vyberete. To dává například nové možnosti různým influencerům, blogerům nebo youtuberům. Doporučuji také noční režim, který dělá přesně to, co má, nebo režim jídlo, který zaměřený objekt krásně přiblíží a zvýrazní barvy do takové podoby, jaké přesně chceme. Za poznámku stojí také video, které můžete natáčet až v 8K rozlišení při 24 snímcích za sekundu. Pravda, v dnešní době to asi nikdo nevyužije. Na druhou stranu si cením vývojářů, že přišli s něčím takovým. Mnohem více budete asi využívat 4K, které telefon je schopen natáčet až v 60 fps, nebo například Full HD, které samozřejmě taky zvládne v 60 fps, ale i ve více snímcích za sekundu. Videa jsou obecně kvalitní, ale je pravda, že na iPhone 12 rozhodně nemají. Samsung Galaxy S21 samozřejmě běží na nejnovějším operačním systému Android 11, máte tady skvělou grafickou nadstavbu od Samsungu, podporuje systém samozřejmě NFC, GPS-ku, obecně ten systém je plynulý, tady prostě není co řešit. Samsung Galaxy S21 je za mě rozhodně skvělý telefon, který dokazuje, že je stále co vylepšovat. Jedná se o rozhodně zajímavý telefon, na kterém vývojáři ukázali, že design smartphonu ještě není vyčerpané téma. Já ho za sebe mohu doporučit, pokud vás zajímá něco bližšího, mrkněte na stránku testaro.cz, kde máme podrobnou psanou recenzi, jsou tam samozřejmě také originální fotky bez úprav, včetně videí. Díky, že jste se dívali, pokud se vám video aspoň trošku líbilo, dejte nám odběr, like a brzy se zase uvidíme.